Vítejte v novém roce 2020 a i tento rok vám budeme pravidelně přinášet informace z našeho města. Začíná Express Hradce Králové. Město Hradec Králové dál jedná o stavbě fotbalového stadionu. Po tom, co se do výběrového řízení přihlásila jediná firma, a to s nabídkou přesahující rozpočet o 200 milionů korun, na řadu přišly tržní konzultace se stavebními firmami. Náměstek Bláha vyzval stavební firmy, aby se vyjádřili k již odsouhlasenému projektu pro výstavbu fotbalového stadionu. Konzultace se zúčastnilo 12 firem. Ty firmy víceméně všechny preferují ten systém design and build, to znamená nakresli si to, překresli to a postav to za tu částku, která je dle mého názoru v této chvíli nepřekročitelná. Vycházím z toho, jak se k tomu zastupitelstvo postavilo a je to těch 605 milionů bez DPH. Zahájení výstavby je v tuto chvíli v nedohlednu. Možné je, že si stavba vyžádá i nové územní řízení i stavební povolení. Projekt se bude přepracovávat. Nebude ho přepracovávat město Hradec Králové na své náklady, bude ho přepracovávat subjekt, který se zúčastní té soutěže a bude vybrán jako řeknu cenově nabídkou nejpříhodnější. My se stavíme k tomu, aby se ten stadion zjednodušil, to znamená, aby se v úzovkách osekaly ty VIP části, které stojí opravdu stovky milionů korun, to znamená částečně přeprojektoval a by odpovídal jako finanční možnostem města. Nyní je v plánu najít společnou cestu a 10. března předložit podmínky k vyhlášení další soutěže. Dopravní podnik koncem loňského roku ocenil další řidiče. Diplom, odměnu a drobné dárky z rukou ředitele Zdeňka Abraháma převzali 4 řidiči městské hromadné dopravy. Pánové Vratislav Tobišek a Vítězslav Pánek strávili za volantem 25 let a najezdili 1 250 000 kilometrů. A jejich kolegové Vladimír Michálek a Ladislav Volek jezdí s vozy po městě už 20 let a letos přesáhli hranici 1 000 000 najetých kilometrů. Město chystá 3 milionovou podporu pro stěžery. Zastupitelé schválili poskytnutí individuální dotace, která poslouží na rozšíření mostu přes dálnici D11, a to pro umístění budoucí cyklostezky z Hradce Králové do Stěžer. Vedle města se na projektu podílí Královéhradecký kraj i sama obec Stěžery. Nová cyklostezka má sloužit především bezpečnějšímu přesunu cyklistů a chodců ze Stěžer do Hradce a zpět. Od ledna platí nový ceník pro vodomily. V plaveckém areálu na Eliščině nábřeží dojde k navýšení u jednotlivého vstupného o 2 až 3 koruny na hodinu. Celodenní a zlevněné rodinné vstupné se však měnit nebude, stejně jako vstup dětí do 120 cm. U pronájmu plaveckých drah a dětského bazénu dojde ke zvýšení o 10 korun na hodinu za dráhu. Pronájem celého bazénu nově vyjde na 5 300 korun. Rok 2020 je na samém začátku. A tak jsme si pro vás připravili i novoroční projev primátora Hradce Králové Alexandra Hrabálka. Vážení spoluobčané, skončil rok 2019 a začíná nám rok 2020. Každý z nás vstupujeme do nového roku s jinými předsevzetími, s jinými plány, s jinými představami. Přeji vám, aby se všechno to, co jsem teď vyjmenoval, aby se vám splnilo, ale především přeji vám pevné zdraví, neboť bez něj se nám žádné další naše představy neuskuteční. Krásný rok 2020. A novoročním projevem už se s vámi, milí diváci, rozloučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.